Nejdivnější otázka, kterou jste v životě dostala při rozhovoru? Jestli mám přírodní poprsí nebo umělý. Kde berete svou dobrou náladu? Někdy ze zoufalství, a jinak já jsem tak celkově pozitivní člověk. Co pro vás jedním slovem znamená pocit štěstí? Mít zdravou, spokojenou rodinu. Věříte v nadpřirozeno? Rozhodně věřím a věřím taky i v Boha. A to neberu jako nadpřirozeno, nadpřirozeno beru třeba jako, že i duchové a tak, jiný takový síly, takže věřím na všechno to. Jakou část těla máte na sobě nejraději? Oči. Věříte v osud? Ano. Jak byste se popsala jedním slovem? Ježišmarja. Asi důsledná. Vysněná spolupráce na Instagramu? Rolex. Co vás asi v životě dělá nejvíce šťastnou? Rodina. Kým se inspirujete? Tak třeba princeznou Kate, a nebo taky Kim Kardashian, protože mi přijde, že je to dobrá podnikatelka a dobře naložila s tím, že je známa. Co byste chtěla, aby jednou vyrostl z vašich dětí? No tak z Lily minimálně prezidentka zeměkoule a z těch ostatních taky. Je někdo, komu nemůžete přijít na jméno? No, asi ani ne. Já jsem se stala takovou spíš přející, dřív jsem hodně měla jako kolikrát vztek na lidi, ale Pepa mě v tomhle úplně převychoval, takže já už jsem pak přející a jako nešířím kolem sebe jako tu negativitu. Kam chcete vyrazit na dovolenou? Do Itálie. Nejlepší vlastnost vašeho manžela? Že je hodnej. A ještě poslední otázka, na co byste se ptala vy mě? Jaký máte den? Super. No tak to je super. Takže hlavní otázka, jak se teďka cítíte po Survivoru? Už se cítím spokojeně a fit, takže v pohodě. A jak na své působení v soutěži vlastně vzpomínáte? Tak čím je to starší vzpomínka, tím líp, protože ty negativní různé věci, co jsem tam prožila, jsou vzdálenější, ale ve finále jsem ráda, že jsem tam byla. A byl někdo, kdo vám tam opravdu neseděl? Tak asi ten hasič a haterist, tam byl prostě za mě úplně mimo. Ale naštěstí jsem s nima nemusela trávit tolik času. A naopak někdo, komu byste fakt přála výhru? No, tý paní Janě, tý starší paní, bych výhru přála. A kdyby to nebyla ona, tak doufám, že to vyhraje žena. A jak jste tam měla ten váš kolaps, tak vlastně měla jste fajn péči, nebo postaralo se tam o vás dobře? Tak ta Dominikána je trošku divoká, není to úplně jako standardně jako tady, stejný, ale tak jako dalo se to přežít. A co vás donutilo ukončit soutěž? No určitě zdravotní stav, protože mi byly naordinovaný i takový léky, se kterými bych nemohla vůbec dělat ty sportovní výkony, které tam máte dělat. A jak váš manžel zvládal péči o děti, když jste byla pryč? Rozhodně na jedničku. Šla byste do toho znova? Tak hypoteticky jo, ale kdybychom hráli o ten oheň, tak bych tam poslala úplně jiný lidi. Co by a vaše matka, pořád jsou vaše vztahy na bodu mrazu? Tak na to ani nemám odpověď, už je to mimo mě. A nechybí dětem babička? Oni mají moji babičku, takže jsou spokojení. A chtěla byste, aby se ty vztahy nějakým způsobem zlepšily, nebo to nechcete už vůbec řešit? Nechci to řešit. A jak vnímáte negativní kritiku na vaši osobu, vlastně narážky na vašeho manžela a podobně? Tak záleží, kdo tu kritiku řekne, a jestli je to konstruktivní kritika, tak ji beru, a když je to jenom nějaký hater, tak mě to nezajímá. A ještě vy máte hodně spoluprácí na Instagramu. Nepřemýšlela byste, že byste třeba podpořila nějakou charitu nebo něco podobného? Děláte něco takového? Tak průběžně se zapoju do nějakých projektů a teď i o něčem jednáme s Agátou, takže už brzy se o tom dozvíte. Tak děkuji moc.